Let's go, hodíme tam jedno rychlý svete, hezky na začátek. Když jde docela daleko. Sam budu mít v pohodě landing. Actually, fuck it, jdem pleasant. Jdem pleasant, co se dělám moc daleko, neplatím tak daleko, to jebu. Tak. No, když jsem pleasant, já jsem tady sám, ne? Halo? Já jsem tady actually sám. No. Ok, tak to ještě, že jsem našel svet jak retard. Takže samozřejmě určitě padne spas, že jo? 3-2 na teď. Nádhera. Ok, náš, tak můžeme jít pushovat. Jsme ready to go. Bráško, co ty tady vyhledáváš? A, nice. Proč mě střílíš, bro, prosím? Můžeš nechat fatit? No, nádhera. Kámo. Mě píše na téšku, super. Ještě víc rád. Tam tenhle typek je tak otravnej do píči. Ok, GGS. Tak přivol to je další typek, jsem ho tam slyšel. Tahle hodně unlucky. Ok, tady je kolik lidí, kámo, najednou? Halo, kolik je tady lidí? Ok, tenhle tady pěkně sere, ale už. Spravěžně, hej? Nemám problém. Jdem na kus řeči, bro. No pojď! To samozřejmě bude schovávat, že jak krysa. Ježiš, ty seš otravnej, ty kokota. Tak mě nechceš říct, že takhle hraješ teďka momentálně. No zdar, bro, nesil se. Ty kokota, tady se pušuje jedním za druhým. Já vím, že mě chceš pušovat týpečku. Já tebe taky, jenomže se podkopáváme jak retardi, no. Pojď sem. Nice. Jajks. Vlastně jsem měl rozehrát, kámo, co dělám. Byl úplně free kill, kdybych měl double edit. Ok, tak pojď. Kolik má heal? Snad ne moc. Kam šel? Kokot. Dobrým. Ty vaši, že měl spas, kdyby mě najebal. Ok, ještě tam byl určitě někdo. Někde se schovává, či? Vej s tím všechno. Fuck it. Tam je dala hard WQ, co? OK, jsem ho chtěl lejzrovat, jenomže jsem nestihl. Tak to bylo nejvíc trash, to už jsem víc jenom posrat nemohl vyloženě. Prosím, mám zlatý ten skár, kurva, můžete něco střílet. Jo, teď jako klasicky já třikrát vystřelím a tejpci najednou všichni začnou boxovat, tak jo, tak miluju ty kokosty fighty. On tam prostě bude boxovat ten týpeček, je ze mě úplně zesranej, no. Jenom, že co já mám dělat, kámo? To by asi ho zabít, no. Teď mě měl začít pušovat tenhle, hele. To máš nějak špatně naučený, že se já neuplaval. A ho netamhle. Nice, konečně mě někdo bounce pady.
OK, ho není vůbec dobrý. OK, to je dobrý. Jsem se bál, že mi dá za 2 kila, nedal mi za 2 kila, pokračujem nadále. Tady by někdo mohl být nahoře, nebo ne? Spíš ne, OK. Tady není rift, nice. To je přesně to, čeho jsem se... BA! Oh! Proč by si takhle hrál, když máš fialovou pumpu? Jakoby asi free kill, I guess. A mám jsem se zesral z toho tapeka, ten kdyby mě dal za 200, tak asi už se nezahrál další hru kapu, no. Okej, okay. Ještě že aspoň tady ten rift. Tak no tak, tady někdo musí být, kurva. A, někdo po ně střílí. Aha, z basky na 200 metrů, no. To je super. Lennu, lennu, no. Ježiš, tohle je cringe. Tam tady pak byl v kouně do píči. Takže byl za tou zdí, až někdo snipí. To není dobrý. Tohle typka bych měl zabít, no vypadá nějak extra god. Aspoň hrát jenom jak retard. Dobrý. Nezhořel jsem, je to good. Doby, zbytek. Tam nahoru se potřebuji každopádně dostat. A nebo dát někomu third party. 3, 2, 1, 3 hlavy. Skoro. To klidně můžu pušnout. Nevidím, co jsem posranej strom. Ty kokos, vyhlel mě. Ještě, že jakoby jsem se zpamatoval, dal jsem docela jako dobrý shot, no. Tohle kdybych minul, tak jsem pravděpodobně dohrál. Všeli. Ok, jdem pušat dál, no. Vzal bez shockwave. Ne, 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 ne. Moc lidí, moc lidí. Moc se mi to tady nelíbí. Co se to děje právě? Oooo! Ty se mi taky neví. Proč tady má každý spas, kámo? To je nechutný ty fighty, já se každý fight bojím, že dostanu za 2 kila. To nechci fightit, kurva, ty lidi. Každý má buď snipu nebo spas, co tohle je za lobby? Pojď sem, bro. Jestli ty budeš mít spas, tak už mě taky jebne. On se docela zma... On má taky spas? Kámo, jebe ti? OK, hle, dělá dost creepy zvuky, holy shit. Jo, protože na mě tamhle tady teď čumí snipu, no. To Stark Arko taky bolí. No dobrý. Potřebuji nějak nahitovat. Nice, takhle se zaboxuji přesně tak. Nekrankuj, prosím. On taky spas. Já nechci ho za 200, fakt nechci. Fakt budu hrát fakt opatrně, fakt nechci ho za 200. 11 kilo, to je decent. Škoda, že mám shockwave. Kde měl shockwave a bounce pady? Free. Actually, hodně free. Kde je ten týpeček? Mám pocit, že jsem viděl za tím stromem. Já je tam. Co ti jebe? Fakt čupí za stromem. Kouš se mohl být v zóně, no, kdybys nehrál jak retard. Teď už si tě vyhodím, no. Bohužel. Co máš snipu, ne kámo? Na to víš, že já zapomeň. Pojď sem, bro. Neprodlužuj. Ježiš, tak pojď do tý zóny kousek ještě. Kamale, ticho. OK, začnu stancovat, jak boss.
Nechci dostat snipe. Baví tě to, kámo? Nechceš prostě jít do té zóny? Tady je zóna, u mě. Pojď. No, my budeme krankovat, jo? To doufám, že jako... Tohle snad první tejpeček. Snad první tejpeček, kterýho jsem zabil a neměl spas. A tohle je rovnou druhý. OK, no. Tak jednoho vidím. Tak pojď a druhý se přidá, jak začne fightit, že to bysme měli. Pro jistotu? Jo, máš moje nula ping, hej. Byla tak špatná hra. Tak pojď. Budeš krenkovat nebo co budeš dělat? Já mám na tebe skočit sám. Něco udělej bro, máš shockwave, asi ho tak ho použij. Ale to vypadá, že jsi zmatený. Ty pomůžem trochu. Za 200? GG, 15 kill. Decent první hra. To je v pohodě, hodně v pohodě. Pohodě, první hra v pohodě.